Nikolo, my se tady potkáváme na takové policejní akci, tak prozrať, čím ty jsi chtěla být jako malá? Byla to policistka? Policistka to nebyla, já jsem to říkala, že jsem chtěla být soudní lékařkou, takže jsem plánovala, že budu právě pitvat lidi. A potkala ses tady dneska i vlastně s ostatními z ostrova, tak koho jsi třeba viděla nejradši? Tak nejradši to je jasný, jakoby Janča a Ivča, to jsou takový, jak, přesně tak, Ivča. A, ale jako všechny jsem viděla ráda, nikdo mi nevadil, koho jsem potkala všechny. Dokonce Týnce jsme přinesli dortík na rozkám, Ivče taky, protože obě měli třicátiny, tak aby jsme jim to mohli nějakým způsobem zlepšit, když to nemohli oslavit na ostrově. A vlastně nějakou dobu jste všichni doma, tak jak v tvém případě probíhala ta aklimatizace do toho běžného života? No, já si myslím, že se ještě pořád aklimatizuju. Já jsem teda začala hodně rychle pracovat, já jsem se na svoji práci těšila, takže asi po 6 dnech jsem hnedka začala programovat a vrátila se zpátky do svého světa a bylo to skvělý, takže tohle to bylo úžasný, ale zároveň pro mě bylo, jako, nebo pořád je, nějak se jako aklimatizovat, občas má člověk trošku sociální úzkost, pak zase ale chce být s těma lidma, takže si myslím, že pořád to ještě probíhá, ta aklimatizace. A co vlastně takové to přejídání? Hrozně moc lidí o tom mluví, že to je nezastavitelné. Já to mám tak jako přesně nahoru a dolů. Někdy mám třeba den, kdy nepotřebuji vůbec jíst a pak mám den, kdy do sebe nafutruju úplně všecko, co můžu, ale snažím se to kontrolovat, nepotřebuji se dostat na váhu, se kterou jsem odjížděla na ostrov, takže se snažím hlídat. A jinak obecně jako ty zdravotní problémy, co třeba vlasy a tak? A vlasy mi padají, ale nemám jakoby moc podle mě zdravotní problémy, nějak to nevnímám, cítím se fajn po zdravotní stránce a jsem za to vděčná. No nedá mi nezeptat se na Martyho, protože ten vlastně teďka úplně jako řekl, že nevěří vlastně tomu tvému životnímu příběhu. Co jsi na to vůbec říkala? Tak já už jsem se k tomu vyjádřila na svých sociálních sítích a myslím si, že tím bych jakoby to uzavřela a nebudu se k tomu dál vyjadřovat. A ono vlastně, vy společně s Martinem jste na tom ostrově tam řešili i ty jeho rýpance, právě dojeny a takhle. Myslíš si, že to vlastně hraničilo až s tou šikanou? Hele, já nevím, já prostě tady nechci jakoby o Martin mluvit jako, jako ošklivě a nemyslím si, že by si to zasloužil, já tohle to dělat nebudu a nechci se tady na tohle tu úroveň vůbec jako snižovat. To, co bylo ve hře a myslím si, že tam spoustu lidí bojovalo prostě s hladem a s nějakýma pocitama, který prostě tady v běžném životě dokážeme nějak regulovat a tam se prostě člověk občas opravdu zachová jinak, než by se zachoval v běžném světě. Takže to, co bylo ve hře a myslím si, že to nebudu dál komentovat. A chtěla bys to s ním třeba jako promluvit se s ním o tom? Určitě, já bych byla hrozně ráda, kdybych si mohla jakoby s Martym o tom promluvit, kdyby mi zavolal nebo prostě to, protože já si i jako myslím, že to možná tak nemyslel, jenom to prostě blbě vyznělo, ale bohužel já už jsem musela reagovat, už mi to prostě nedalo, nelíbilo se mi, že mě někdo jakoby takhle osočuje a když bude ta možnost si s ním jako o tom promluvit, tak budu velice ráda. Ještě by mě zajímalo, jestli si myslíš, že Survivor se dá vyhrát čestně. Mně přišlo, že tohle pravidlo teďka docela jako razil Radek. Já si myslím, že Survivor se dá vyhrát různýma způsobama. Jestli se to dá vyhrát čestně, jako myslíš, aby vůbec nikdo nezalhal, jako vůbec nikdy? No já třeba narážím na to, jak vlastně Radek se tam vyjadřoval na účet Piráta a Martyho, že to nejsou hráči, ale sráči. Okay, to jsem říkala taky. Ne, tak já si myslím, že blafování k té hře patří, ale myslím si, že člověk má určitý hranice, který třeba nepřekročí a to už záleží na každém tom hráči, jaký ty hranice si nastaví. No. No a s jakými vlastně ty se teďka potkáváš reakcemi, protože Survivor teďka žije tím každý. A já bych řekla, že se setkávám hlavně s pozitivníma, jako to, co mi chodí prostě do zpráv, je úplně úžasný. Lidi, co mě potkávají, tak mi říkají krásné věci, takže já jsem za to úplně vděčná a mega si toho vážím.